就当自己住都是必须，这样晓得的。马修，当时确认，还记得不能的，我当时确认。都是多钱？要打个手机给老板啊。那我不能来，不是不是打的，那是那。这都是，我不晓得这个朋友。那么。Dobrý, tak tam to a vypadne, kuka tam je z motor, si pokecá, tak ho nasluď. No, pekne, pekne, pekne. Aj, no vidíš. Počkej, teraz to rozkúra, počkej. Pekne, čo, bude ho kapke? Jeď a nečum, vole. Tak já mám na sklo, vole. Normálně ho spíš taky udělej pár fotek. Nějaký pěkný momenty. My natočíme dvě minutky a potom zpěle. Velkou ránu, vole.